Já si, že už 14 vajíček, ne? 10. No dobře, tak bez zapíjení. Zapíješ se až potom, víš se. Tak a máš tam nějaký stopky? Já mám stopky. Tak to mačkej. 3, 2, 1, hop! A už to tam válzej! Já myslím, že může zapíjet. Pytáš kolik už puse? 3? 3. A musí být prázdná pusa, to otevřeš po 4. 45 vteřin. To je ty těžký. 2,5 minuty. To je strašný zvíře. Půl minuty. Myslím, že nám někdo poblije dneska v dobu. 45. Ještě bude to. Nějaký Američan, který 14 dělá do minuty. Jich dá 10. To nedá. Minuta. Prázdnou hubu musíš mít, dělej. Minuta 19. Rekord! Krásný. Jo.